ano, co jsme tam na něj chtěli, ať to nedělají prostě. Tak jsem mu tam střihla, tak jsem jim to sebrala, odešla jsem, tak jsem se vrátila na stana, že jo. Ona mě skočila ze zadu, co ti zase je? Říkám, nic mi není. Ty králo, mám to všude! Tak tam nemáš pejt! Tady je nějaký hovno! Tak hovno!